Zrovna sledujete stanici LTV, kde právě začínají Kobeřické minuty. Obec Kobeřice darovala místnímu sboru dobrovolných hasičů nový externí defibrilátor, kterým můžou zachránit nejeden lidský život ještě před příjezdem zdravotnické záchranné služby. Sbor dobrovolných hasičů Kobeřice obdržel od obce darem nový externí defibrilátor. Tímto počinem se zkvalitňuje a rozšiřuje péče první pomoci v resuscitaci. Výjezdové stanoviště sboru dobrovolných hasičů je tímto dovybaveno další pomůckou k záchraně životů. Externí automatický defibrilátor pomáhá lidem, které dostihne srdeční příhoda. To se může stát kdekoliv, kdykoliv a komukoliv. Těmto lidem je nutno zajistit co nejrychlejší první pomoc pomocí defibrilace. Přístroj je schopný elektrickým výbojem obnovit správnou činnost srdce. Při poskytování první pomoci před příjezdem zdravotnické záchranné služby je automatizovaný externí defibrilátor neocenitelným pomocníkem. Tuto službu v rámci obce Kobeřice zajišťují před příjezdem zdravotnické záchranné služby vyškolení hasiči z naší zásahové jednotky. Tímto jim děkujeme. V úterý 9. listopadu přijeli děti z mateřské školy Sudice do naší knihovny na besedu na téma podzim a zároveň se seznámili s tím, jak to v knihovně chodí a co mohou všechno najít. V ranních hodinách přijeli nejmenší děti autobusem ze Sudic do obecní knihovny, aby se dozvěděli, jak to v takové velké knihovně chodí a které knížky si mohou půjčit. Po krátkém přivítání si nejdříve povídali o místní knihovně. Pak už následovala zábavná beseda na téma podzim. Během krátké videoprezentace se mohli dozvědět, jak se příroda mění a jaké plody na podzim vydává. Děti se zapojily svými postřehy, dotazy a zážitky z podzimních procházek. Dále se dozvěděli, co všechno si mohou z rodiči vyrobit z podzimních přírodních materiálů nebo jaké dobroty si lze uvařit z podzimních plodin, které sklízíme na zahrádce. To vše bylo doplněno ukázkami z dětských knížek, hádankami a nakonec i praktickou částí, kde děti ukázali, zda si něco z besedy zapamatovali. Nakonec se zaposlouchali do knižního příběhu Vombata Jirky. V areálu základní školy stále probíhají stavební práce na nové sportovní hale. Momentálně dochází ke stavbě základu.
V rámci stavby základu na nové sportovní hale dochází k zabudování základových patek a kalichů, které slouží ve skeletově výstavbě jako nosné prvky pro osazení sloupů a základových trámů. Již tradičně pořádá mateřská škola společný podzimní úklid zahrady, a to s rodiči a dětmi. Před příchodem zimy je důležité připravit zahradu na její zazimování. Poslední teplé dny proto využili v mateřské škole, kde se v odpoledních hodinách sešli rodiče se svými dětmi, aby se společně pustili do tradičního podzimního úklidu zahrady. Součástí posledních podzimních prací na zahradě je hrabání listí, do kterého se pustili i ty nejmenší děti. Během akce si mohly děti vyrobit svého podzimníčka. Ve školce si děti vyrobili lucerničky, se kterými zakončili tradiční akci. Za doprovodu světýlek se vydali po uklizené zahradě, kde na konci společně zaspívali písničku a uspali podzimníčka.
Své životní jubileum 90 let oslavila 8. listopadu naše spoluobčanka paní Gertruda Buchtová z ulice Topolové. Ke gratulaci se připojili také zástupci obce a my ještě jednou přejeme hlavně zdraví do dalších let. A to již byla poslední zpráva těchto našich kobeřických minut a já vám za celý kolektiv děkuji za pozornost a těším se opět na shledanou příště.